Nelly, kde je víc? Víc. Ano, výborně. Tak? No, jo, ty to děláš, aby bylo stejně. Aha. Teď zkusíme takhle. Čekej. Nelly, kde je víc? Počkej, a takhle. Kde je víc? Nelly, víc. Víc. Už tam je víc. A jaký je znak na míň? Míň. Takhle, víc Aha. a míň. Aha. Jsem si to musela najít. Dobře, tak To zkusíme. jste šikovná. Jsem to chtěla. Takhle. Ale Nelly, tady. Kde je víc? Je víc. Ale víš, jak to uděláme? Takhle. Uděláme víc. Je víc, jo? Víc. Tady. Kde je víc? Nechceme nakreslit ten zobáček? No, ještě větší, menší. A napřed. Aha. Super! A tady, kde je víc? Výborně. No, ale pozor, tady je to stejně, jo. Koukej. Tady je 4 a tady je 4. Tady je stejně. A teď pozor, tady je. Nelly, kolik? 1, 2, 3, 4, 5. 5. A tady 1, 2. 2. A tady je víc. Víš, tady je víc. Aha. Než 2. Jo? 1, 2. A tady kolik? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Tady? 1. To je víc. Ty? Není. Ano, výborně, Super. výborně. A tady? Jde ti to krásně. Kolik? 1, 2, 3, 4. Napiš 4. A tady? 1, 2, 3. Kde je víc? Výborně, super. Koukám, že jsme to začali asi učit pozdě. Dobrý. Nevím, možná, kdyby to zase to bylo všechno na jednu stranu. Super. Já jsem si říkal, napřed jí zpevníme víc a pak začneme míň a pak to budeme střídat. Ale chápe to. Myslím si, že jo? Aha. Šikovná, Nelčo. Sejda. Uklid. Tak ještě to zkuste vpravo, vlevo.